Trojnásobnému střídání. Vyšel kusy hrát číslo 8, Filip Kocůrek, číslo 17, Rostislav Rajčinec a číslo 20, Vincent Mozus. A na hřiště přišel hrát číslo 22, Miroslav Kamenský, číslo 4, Tomáš. A posudováci došlo ke střídání, když příště opustil hráč číslo 16, student Simon, a na hřiště přišel hráč číslo 3, Dominik Blaží. Yeah!